z těch důležitých vlastně historických dat pro ústav. A když slavíme 50 let existence, tak je to rok 1974. Vnímal jste to nějak jako výrazný předěl tehdy? No, to spojení s tou univerzitou 17. listopadu bylo takové nešťastné, protože my jsme vlastně potom připravovali pro všechny školy, vlastně ne pro USL také, ano, ale velice málo, tam nikdo nechtěl, všichni chtěli na Karlovu nebo na ČVUT. Myslím, že to bylo lepší a taky naše zajištění se jaksi zlepšilo. A potom se dělaly i ty rekonstrukce. Které datum další nebo nějaký letopočet nebo významnou událost byste viděl jako zásadní pro Ústav jazykové odborné přípravy z vaší perspektivy? No tak z mé osobní perspektivy to bylo rok 90, protože jsem uviděl v novinách inzerát, přihlašte se na lektorát do Itálie, tak jsem se přihlásil. Po určité době dlouhého čekání způsobeného italskou stranou jsem konečně vyjel. No. A pak jsem se vrátil zase do Poděbrad. A pak jste tam učil v Poděbradech a učil jste pak ale i v Praze, ne? Já jsem, ano, v Poděbradech to bylo kratičkou dobu, tak nějak, a potom jsem šel do Prahy na Albertov, kde jsem byl až do roku 2005. Jinak musím podotknout, že sice možná se dávalo na zahraniční studenty, oni měli, skoro všichni měli stipendia, takže to platil stát. Jim stipendia a nám ty mzdy středoškolských učitelů nejdříve. Ale budovy byly takové, které byly na odpis. Vždycky se jich nějaká organizace chtěla zbavit. Takže potom přišla někdy Karlova univerzita, dejme tomu, a začala opravovat generálky, dělat jako v Poděbradech.